Já natáčím. Cože? Co? Jedu za Kubou. Jedeš ty za Kubou? Jo. Co? Tak to udělejte. No. Hej čum. Ty brďo. Ona s tím ledem. Hej čumka. Prasa vole. Znám to. Tak to tady předáváme, víš co. Emo, nejlíbí se ti tady? Co za otázku? Tak dost milí lidi tady, co? Jsi krásná, Michelle. Že jsi velmi krásná. Zapem to dávaj, no. Že ten let to nadrknu. Dávej tam pak peckový věci, přítelce. Řekněte něco pěkného do videa. Chce pracovat. Co? Chce pracovat. Kdo? Ten? Ten kamarád je Kuba. Jo. Hej. Timo? Čau. Super, jsou tam ty lidi, co? To je strašný. Dnešní doba je strašná. Jo. Co budeš dělat? Jo, si to... Tyba, to jsem neměla říkat. To nebudu poslat na nástěnku. Tyba, ty jsem zkazal se video. To nevadí, to se vystříhne. I když to řeknu Tomášovi. Hej, ale ona byla úplně ústá. Jo. Ještě mě to jsem dělala. Já taky, koukejte. Taky.